Tak Patriku, zápas byl dlouho vyrovnaný, spadlo vám hodně velký kámen ze srdce na konci toho utkání. Jo, tak určitě naštěstí jsme tam proměnili nějaký šance, i když jsme chvilkama tahali, no možná i častěji za ten kratší konec, takže jsme rádi, že jsme to aspoň takhle ubojovali. Pomohl ten gól tvůj hned ten úvodní, protože Kadaň tam měla hodně tlak předtím. Jo, tak určitě, oni nás tam docela zavřeli, jsme se asi trošku unavili a my jsme pak jim ujeli a dali jsme toho góla, myslím si, že nám určitě pomohl. No. Jak jsi ten gól viděl ty sám na tom ledě? Jo, tak to nevím, tam to nějak krásně zablokoval toho hráče a vlastně jsem měl de facto sám na bránu, jsem před sebou nikoho neměl, snažil jsem se vystřelit do protipohybu a vyšlo to. Potom jsi byl vyloučený, ale bylo to tak, řekněme, na hranici, tak zdálo se ti to jako faul nebo spíš ne? No já si myslím, že ten hráč teda uklou spíš, ale bohužel to se i stane, rozhodčí jsou taky lidi a to se stává prostě. Jaká byla Kadaň soupeř? No ale hrozně nepříjemný, bruslivý, jo, chodili po nás a naštěstí jsme to ubojovali. No. A jak se těšíš na Vánoce? Jo, tak hodně se těším.